Tak hoši, já jsem po tréninku, takže všechno dohodnutý. Na ty kilometry, jo? Výborný, já jsem zahřátej, jdu do letadla a jdem na to. Špatně, tak doporučuju za výstřih, výborné místo, a letadlo zůstane čistý, sprchá, zavlečeš se a vůbec po nic nejde.
sedli, chlapci. Silný zážitek, Leo. Tak. Ale ne, já kdybych nedechal, jako někdy jak v kopci, tak doma je prostě omlý. Opravdu jsem se hodně dýchal. Jo, jasný. Mi to líbilo, že jsem měl ten knifl a měl jsem takovou turistickou výzvu. Ale řídil dobře, ale člověče. Jo. Takže na příští rok piloťák. Přesně Martin. Tak. Ale jako je pravda, že když jsem řídil jako velkou plachetnici, tak... Tak všichni jako říkali, že má proto CI docela. Jo, ale to bylo vidět i tady, jakože jako chápeš. A hlavně jakože sleduješ to letadlo, co dělá a reaguješ na to, co dělá. Jsou lidi, co to právě nedělají a nemají. A to letadlo prostě takhle kloní, někam padá a není prostě žádná reakce. Martina, víš co, je to přirozený, protože jezdíš na kole, jo. Tak taky se nakláníš, to letadlo řídit je svým způsobem nic jiného, než když jedeš na kole. Jo. Protože ty dáš náklon, jo, trošku musíš stočit volantem, jo. To nevím, ale ty ksichty budou docela dobrý. A jako... Pro mě bylo úplně nejhorší, víš co, když, jako jak na to člověk vůbec není zvyklý, tak jak jsi letěl ještě vedle sebe, tak jak jsi se jenom odklonil, jo, na tu chvíli, jak prostě jsem že vůbec tu předtím nezašel nic takovýho, tak to bylo úplně, jsem říkal, tyjo, takový ten pocit, že z toho vypadnu, jo. Pak jak jsme se otočili na to, na hlavou dolů, tak jako jsem cítil, že mi to, ale pořád jsem se, jo, jako... Držel z trubky. Ty to nedám, až to držel, abych nevypadne. A pak jsem jako získal takový trošku protosti, že se fakt do toho můžu zapřít. A pak špatný bylo to, no, když jsme letěli, střelovat dolů. Jo. Tak jako to jsem se hodně nechat, abych to musel hodně. A přesně na to vidění, ne, to jsem viděl už jenom. Jo, tam nejde to trvalo díl, ještě jsme tahali díl, tak bys usnul asi. Ale já jsem někde zavřel oči už. Já už jsem někde fakt zavřel oči, jakože jsem už fakt nemohl. A měl jsem je zavřený, snažil jsem se otevřít, ale nešlo mi to vůbec. To doufám, že v tom ještě píš, protože jsi to nepral, ale nej bože. Je to, dá se to nějak vyspadit, tak bude vědět si. To je jedno, to si někde vystavím. No tak děkuji. A gratulace, jaký jsi byl statečný cestující.